Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové, ještě jednou vám všem, kteří jste se přihlásili na dnešní online webinář, který pořádáme v rámci podnikatelské platformy Helas. V této době covidové, hlavně v době onlineové, není to náš první webinář, který pořádáme. Jsme velmi rádi, že jste přijali naše pozvání. Na tomto prvním slajdu můžete vidět a vlastně důvod, proč jste měli zájem se dnes přihlásit, jak konečně skoncovat s neefektivní reklamou a bojem o zákazníka. To je téma toho dnešního webináře, kterým nás provede Zdeňka Škochová, výkonná ředitelka společnosti Prospekta Česká republika SRO, které za malou chviličku předám slovo a jistě nám zodpoví mnoho našich zvídavých otázek, které jsem si tady vypsal na svůj papír, jako jak budovat ten nejlépe správný vztah mezi vámi, vaší společností a zákazníkem, jak si získat důvěru a jak vůbec pochopit vztah PR, marketingu, obchodu a vlastně jak pochopit i důvod nefungující reklamy. Na to všechno dneska dostaneme odpověď. Pravidla, která vidíte na následujícím slajdu, jsou jednoduchá. Vy jste si je už v průběhu, jak jste se přihlašovali, mohli přečíst. Dnešní záznam tedy pak dále budeme sdílet, vše se natáčí. V průběhu toho povídání budu rád, když budete zasílat dotazy do chatu. My se k ním určitě na konci nebo v průběhu toho dnešního webináře dostaneme. A pro vaše soukromí si dovoluji upozornit, je to na vás, si ponechat vypnutou kameru z důvodu soukromí, ale určitě ne zvuk, maximálně mikrofon, kdybyste třeba chtěli říct něco nahlas v průběhu toho povídání nebo po jeho skončení, já vás pak vybídnu, nebo také paní ředitelka. Tak krátce k podnikatelské platformě Helas, kterou si troufám říci, znáte, možná je tu někdo úplně poprvé, třeba na doporučení, že už někdo z vašich přátel nebo business partnerů viděl naše online setkání. Fungujeme od roku 1997, a to celorepublikově. A koho združujeme, dá se tak říci, já když bych to úplně zhrnul do jedné věty, ač se mi nechce, ale pokud mám být úplně stručný, tak všechny z vás s aktivním přístupem k životu, podnikatele, podnikatelky, všichni z vás, kteří se zabýváte v oblasti obchodu, biznesu, marketingu a zároveň máte zájem o nové české značky, zároveň poznáváte své kolegy, podnikatele, unikátní nápady, know-how a také, jako v tom dnešním případě třeba, jak si získat důvěru se svým zákazníkem. Fungujeme od roku 1997 a vlastně mezi vámi se dá soutěžit, protože pořádáme tři ocenění. Ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů a ocenění českých exportérů a také dva klubové projekty, kde se rozhodně můžete, pokud jste ještě s námi nikdy na žádném klubovém projektu nebyli, a já věřím, že nedokážu říct, jestli to bude v řádech týdnů nebo měsíců, snad ne, se zase všichni budeme moci potkávat a potkát se s touto ženou, která se jmenuje Helena Kohoutová a podnikatelskou platformu Helas v roce 1997 založila. Tak a já už ji teď i zdravím, je tu s námi online, předávám jí slovo a moc jí tady vítám. Dobrý den, milý Pepo, děkuji za předání slova. Já bych ráda pozdravila dnešní hosty. Je to dneska poslední webinář letošního roku. My jsme v tomto týdnu připravovali vlastně velkou statistiku, která nám ukázala, co jsme vlastně v tom letošním roce dělali. Dělali jsme věci, které jsme nečekali, byli jsme neustále v pohybu. Snažili jsme se být s vámi, vymýšlet věci, které by vám pomohly, abyste cítili, že nejste sami, že podnikání se nezastavilo, že jdeme stále dál a že je možné tvořit a přicházet s novými nápady, podněty, ale zároveň jsme zjistili, že opravdu toto je místo úspěšných lidí a lidí, kteří se nevzdávají. Proč? My jsme v tomto roce dali dohromady komunitu 450 českých podnikatelů a podnikatelek ryze českých společností. Jsou to ti přímí finalisté, nemluvím tady o několika tisících, se kterými jsme v průběhu letošního roku komunikovali. A když jenom řeknu, že vlastně tato skupina 450 lidí, firem a vidím, že jste tady mezi námi, děláte dohromady zástup 30 500 zaměstnanců a 36 miliard korun, tak už je to obrovská síla.
Já jsem v posledních 4 letech a vlastně jsem poprosila i dnešního speakera a pořadatele tohoto posledního webináře, paní Zdeňku Škuchovou, o to, abych vlastně řekla několik slov, protože i pro mě je to velmi významné téma, aby reklama, aby prezentace, aby to, co děláme, mělo efektivitu, aby nás to bavilo a přinášelo to výsledky, ale také nám to přinášelo nějakou inspiraci, zpětnou vazbu a motivaci jít dál. Velmi krátký příběh. Poslední 4 roky jsme v Helasu vlastně připravovali program, který by byl programem, který pomůže všem firmám, 11 tisícům firmám, které máme v našem portfoliu a pravidelně s nimi spolupracujeme a komunikujeme, vysvětlit, že společenská setkání, která nás samozřejmě baví, jsou ale jenom špičkou ledovce a že to, co není vidět, je to podstatné. A to je obrovská skupina lidí, možnost vzájemné komunikace, vzájemné spolupráce, ale také lidských hovorů, protože právě v době krize se tříbí a odpadá klišé a je dobré mít místo, kde člověk si může i dobře popovídat. Zkoušeli jsme různé programy, byly úspěšné, ale před 1,5 rokem vlastně padlo rozhodnutí udělat e-platformu, která by byla elektronickým místem pro online setkání, online chaty, vkládání nabídek, poptávek, takovou samoobsluhou, se kterou budete moci sami pracovat, tak, abyste mohli i beze mě, aby bez mých kolegyň, byť vám stále rádi pomáháme, být aktivní a nacházet si nové zákazníky nebo nové zdroje. Ten projekt jsme realizovali ve spolupráci se společností DAQUAS a Microsoft a je hodnocen jako nejunikátnější projekt v Česku, ale v celé Evropě. Nic takového není. Ten projekt byl dokončen v říjnu letošního roku a teďko jsme vlastně 6 týdnů testovali a vlastně už máme desítky uživatelů programu a ten program je připraven na to, aby tam jsme byli schopni obsluhovat 1000 zákazníků. Takže jenom chci říct, že i v době, která se zdá zcela temná, kdy to vypadá, že se nemůžeme potkávat, tak to není pravda. Můžeme se potkávat tady. A kdybychom, protože nás tady není tolik, není nás tu málo a není nás tu tolik, vlastně kdyby všichni jsme si zapnuli kamery, tak se můžeme dívat do očí a můžeme si povídat. To byl i náš vlastně e-platformní setkání minulý týden, které bylo úžasné, ale i velmi přátelské hovory při sklenku vína. Sice po kameře, ale i to bylo docela fajn. Takže já jenom chci říct, že jsme tady váš partner a váš parťák pro právě překonání těchto krizových situací, nacházení inspirace, nových zdrojů. Máme obrovskou databázi, můžete nás požádat, my vám pokusíme najít to, co potřebujete. A to je to naše malé přispění k tomu, jak efektivně získávat zákazníky, jak se vyhnout už zastaralé neefektivní reklamě. A já tímto také předávám slovo odborníkovi, kterým je paní Zdeňka Škuchová, kterou vítám, výkonná ředitelka společnosti Prospektea. Zdeňko, máte slovo. Pepo, vzala jsem ti dneska trošku mikrofon, vy. Mě to vůbec, já jsem rád. Já tě jo. Tak hezky poslouchám a teď budu poslouchat i paní Zdeňku, kterou si taky jo. Dovolím přivítat a všechny naše posluchače. No to je báječný. A já ještě musím říct, že taky paní Zdence děkuju, protože díky jejím radám jsme v letošním roce byli schopni efektivně vlastně udělat naše časopisy, katalogy v elektronické formě a za to jsem jí mimořádně vděčná, protože samozřejmě efektivita je i v úsporách. Takže Zdenko, já vám moc krát děkuju a teď už opravdu máte slovo. Dobrý den, já vás vítám, zdravím a chtěla jsem nejdříve se zeptat, jestli mě všichni dobře slyšíte. Já budu hrozně ráda, když budeme alespoň nějak částečně spolu komunikovat, jestli mi napíšete do chatu, slyšíme se dobře, všechno je v pořádku. Já budu hrozně ráda, protože při svých živých přednáškách je ta interakce trošku jiná.
upřímně se s váma podělím o to, že je to můj první webinář, tak se mnou buďte, prosím, a držte mi palce. Všichni držíme palce. Zdeňko, už tady mám reakci hned. Ano, slyšíme, ale... slyšíme se, takže všechno. Ano, dobrý den, držíme palce, takže naši hosté jsou opravdu ve skvělé náladě, poslouchají nás, takže vůbec se nemáte čeho obávat. Tam myslím, že to bude skvělá atmosféra pro všechny strany. Super. Přesně tak, já už se také odpojím, ale budu poslouchat, ale chci říct, Denko, když jsem pochopila, že minulý týden jsme degustovali různá vína z celého světa a každá z nás seděla v jiné zemi nebo v jiném městě a užili jsme si to opravdu vlastně velmi, tak jsem pochopila, že doba se změnila, ale můžeme si užít i tohle. Takže nic nás nezastaví, cesta zpátky není, je jenom jedna cesta, a to je dopředu. Díky. Děkuju. Tak ještě jednou bych vám ráda všem poděkovala, kteří dnes věnujete svůj drahocenný čas tomuhle tématu. Fakt jsem za to ráda, protože je čas předvánoční, všichni toho máme až nad hlavu, kromě svého biznisu i rodiny a to, co všechno řešíme. Takže fakt jsem za to ráda a ještě jednou díky, že jste tady dneska odpoledne se mnou. Josef už lehce představil, kdo jsme, ale já bych přesto už se s vámi propojila a přepnula na prezentaci, kterou mám pro vás připravenou. A ještě víc bych vám řekla něco o nás a o jako takové. Tak, my v podstatě jsme na trhu už více než 10 let a kdybych to měla shrnout celé jednoduše do několika tady věc, slov, sloganů, tak jsme ti, kteří tvoříme obsah. Já jsem si nedávno k tomu dělala takový osobní průzkum a je pravda, že pod slovem obsah si každý představuje dost něco jiného. Nicméně já se v průběhu té prezentace k tomu budu vracet, takže určitě si to objasníme dál. Jednoduše a tak i jak se prezentuju v rámci platformy Hlas, tak v podstatě velká část naší práce je tvorba firemních časopisů, ale s tím je spojená i práce jako je copywriting, copy editing, tvorba právě obsahu e-booků, PR článků, firemních profilů a tak dál, katalogů. Čili to je všechno, co je, za čím si stojíme a co umíme. To, že už máme něco za sebou, o tom svědčí některá ocenění, která jsme získali v rámci celorepublikové soutěže firemních médií Zlatý středník. Tady vidíte za časopis Gečko, za časopis, který tvoříme pro společnost UOL. A to, co jsem moc ráda, je, že už máme na svém kontě více než 200 firemních časopisů, publikováno je více než 621 200 výtisků a spokojenost našich klientů je 94,6%. A tohleto číslo mě těší asi úplně ze všeho nejvíc, protože je to takový punkt z toho, že co děláme, má pro klienty smysl a ta spolupráce s námi je fajn. Já myslím, že jsme všichni z nás zažili spolupráci, kdy jsme se z toho necítili úplně dobře a myslím, že ten náš život je natolik krátký, aby jsme chtěli spolupracovat s lidmi, se kterými si máme co říct a můžeme si vzájemně pomoct. Takže za to číslo jsem fakt ráda. Jinak samozřejmě vedle časopisu i jako kopíci píšeme PR články, tady jsem vám představila některé z nich, už je jich také více než před 200, které se prezentují na internetu. Pokud můžeme, tak publikujeme odborné články, buď na platformě, tady jsem vám ukázala platforma podnikatel.cz, v časopisech a tak dál. A i tohle to je součást našeho PR, o kterém se dnes budeme bavit. No a tohle to jsme my, jsme parta obyčejných lidí, ale zároveň profíků, kteří dělají to, co
to, co umí. A jsou to kopíci, kreativci, grafici, korektoři, plus projekťáci, který to všechno řídí. Takže to jsme my. A ještě v krátkosti, proč vlastně děláme to, co děláme. My, když jsme startovali Prospekteu jako takovou před 10 lety, tak jsme byli více zaměření na marketing jako takový. Ale postupně jsme se orientovali právě na PR a na firemní média jako taková. A v podstatě to, co nás žene dopředu, je to, že my víme, že kolem nás jsou prostě je množství firem, které mají za sebou skvělý produkt, skvělou službu. A my vlastně tím, co umíme my, tak je dokážeme ještě víc zviditelnit a dostat je do povědomí a díky tomu oni můžou lépe fungovat a lépe prosperovat. To je prostě celé a já vlastně na tomhle tom celém i v těch horších časech, tak na tom celé to stojí a to nás žene dopředu. My prostě jednoduše věříme, že ta dobrá komunikace a ty vztahy, které budujeme prostřednictvím toho PR, protože PR jsou vztahy s veřejností, takže to může zlepšovat vztahy každého z nás. Prostě žijeme v téhle společnosti a tak to je. Takže to je něco, proč děláme to, co děláme. No a než se pustíme do toho, proč nebo jak ovlivňuje PR, marketing a obchod, tak já bych začala takovou ne příhodou, ale situací, která záměrně beru situaci neaktuální, protože ty mysli máme všichni tak jako nad hlavu. Ale v roce 2015 ještě svět řešil jiný problém, než řeší teď. A hodně se probírala situace přistěhovalecké krize. Možná si vzpomínáte, možná v roce 2015, když jste řešili, kam vyjet na dovolenou, tak jste řešili, kam zrovna, jestli na jih, jestli na východ, na západ, kde vlastně budeme nejmíň ohroženi. A když si představíte, že jste cestovní kancelář a teď se děje ta situace, která se děje, v médiích slyšíte a vidíte to, co slyšíte a vidíte. A já nebudu tady hodnotit, co byla pravda a co byla jenom mediální bublina. To není účel, ani si to nemůžu dovolit. Nicméně to, jak to působilo na potenciální klienty cestovních kanceláří, bylo totálně jasné. Prostě to povědomí toho, co se děje na jihu Evropy, v Itálii, Sicílii, Řecko, tak bylo prostě jasně dané. A když si představíte, že jste ta cestovní kancelář a v roce 2014 jste měli zajetý model, jak prostě zvládnout to svoje cílové publikum, svoje potenciální klienty na to, aby s váma vyrazili na zájezd na dovolenou, tak to bylo jasné, prostě byl nastavený model. Hele, jedeme, rozjedeme reklamu tady, PPCčka, to je prokliková reklama. Já myslím, že všichni víte, kdyby náhodou jsem říkala nějaká slova, kterým nerozumíme, tak klidně křičte, dejte vědět, ať se do toho nezamotáme. Takže PPCčka mohly být billboardové reklamy nebo reklamy v metru a tak dál. Prostě jela se reklama online, offline, jak to šlo. A prostě jednoduše klienti se hlásili, protože chtěli vyrazit. No ale teď se přenesme do toho roku 2015, kdy na vás ze všech stran křičelo to, co se děje. A to bylo v podstatě to bylo PR té situace, toho, co se vlastně, co ovlivňovalo ty lidi při rozhodování, když viděli tu reklamu, jestli teda vyrazejí nebo nevyrazejí. Oni jednoduše cítili strach z toho, že tam na ně číhá nebezpečí. A bylo to zcela pochopitelné. A bylo to tak. A když si představíte a vžijete se zase do kůže markeťáka, PRisty, šéfa dané prostě cestovky, tak pokud budete se držet toho, že prostě jedu furt tu reklamu stejně, jako to bylo v roce 2014, prostě ona nebude fungovat. Prostě to nejde, protože ty lidi řeší a cítí úplně něco jiného.
A to je to, co možná na tomhle příkladě jsem vám chtěla nějak osvětlit to, jak ten PR ovlivňuje marketing a následný obchod. A protože se tady pořád o tom bavíme, já bych dneska v těch následujících 30-40 minutách vám chtěla právě dát vědět to, jaká je tam souvislost mezi PR, marketingem a obchodem a jak vy to můžete ovlivnit. To je moje ambice dneska, abyste ještě víc porozuměli možná těmhle těm třem věcem základním, který v každé firmě máme, a je jedno, jestli jsme velká firma, malá nebo střední, protože vždycky to nějak funguje. Buď to má na starosti jeden člověk, nebo jedno oddělení, nebo několik oddělení. Prostě jenom záleží na tom, jak jsme velká firma. Takže já budu ráda, když se o to s váma budu moc podělit. A aby jsme startovali fakt úplně od základu, tak bych si ráda s váma definovala právě tyhle ty tři pojmy, kterými jsou PR, marketing a obchod. A protože ten obchod je pro nás, pro všechny možná tak jako nejvíc pochopitelný, tak bych začala tím, a já budu hrozně ráda, když se mnou budete spolupracovat a napíšete mi do chatu, co pro vás je výsledek obchodu, obchodníka. Za co platíte svoje obchodníky? Prostě když, ať už jste šéf firmy nebo kdokoliv a máte ve firmě obchodníky, tak to je, co je to, že jim za to dáte výplatu, nebo ať už fungují na provizích, to je jedno. Co je tam ten výsledek jejich práce, který chcete, aby vám do firmy přinesli? Co by to mělo být? Za co je zaplatíte? Co od nich chcete, od těch obchodníků? Prodaný produkt s co největším ziskem. Super, skvělá. Přesně tak. Ještě nějaký tip někdo má, za co zaplatíte svého obchodníka, co po něm chcete? Nevadí, ale děkuju tady za ten tip. Myslím, že je to hodně pochopitelné a dobře jasné. Skutečně po obchodníkovi chceme, aby přinesl objednávku. Čili je to něco, některé firmy to mají tak dokonce ten produkt až tak vydefinovaný, že je to něco, že je to uzavřená objednávka u solventního klienta. Někde je to tak, že je to uzavřená a uhrazená objednávka a dodaný produkt. I když ta dodávka je potom už dál, ale je tam důležitá vlastně to, že jenom, že přinese obchodník objednávku, ale ten klient je nesolventní, nebude to fungovat, není vlastně dobrá objednávka. A prodaný produkt, trvalý vztah se zákazníkem, přesně, může tam být ještě ta další přidaná hodnota toho, že prodejem to nekončí, ono to začíná, aby jsme mohli budovat dál s ním vztah. Super, moc děkuju. Takže jsme u obchodu a když půjdeme dál a zeptám se na to, za co platíte svého markeťáka, co ve své firmě chcete po vašem markeťákovi, po marketingovém oddělení, co je tam ten výsledek jejich práce, fakt to na konci. Oni dělají spoustu práce v marketingu, přesně, řeší online reklamu, řeší offline reklamu, výstavy možná, řeší toho hrozně moc, ale co je to úplně to na konci? Super. Míša píše poptávky a prozradila to všem. Skvělý, Míša vyhrává. Děkuju za to, děkuju, že se zapojujete. Je to skutečně tak. Poptávka je výsledek marketingu. Co to v chvíli cílem, ale v zásadě cesta k prodejnému produktu nebo novému zaměstnanci. Super, ano, jo. Povědomí o značce, ano, k tomu se ještě dostaneme, děkuju. Ale je to skutečně, když bychom to měli zaškatulkovat úplně přesně, tak marketák má vytvořit poptávku nebo také chtění.
To je výsledek marketingu. To znamená, když funguje dobře marketing, tak obchodníci se nezastaví. Prostě oni nevědí, kam dřív skočit, protože mají na stole a v mailu tolik poptávek, že už jenom schopní obchodníci chodí a uzavírají. Takže to je ta skvělá symbioza a to je to, co může skvěle fungovat. Takže máme obchodníky, kteří umí obchodovat, máme marketáky, kteří umí vytvořit poptávku a chtění. A teď se podíváme na to, co je produktem PR oddělení. Co dělají PRisti proto, aby odvedli dobře svoji práci? Co tam je ten výsledek jejich práce? Veřejné mínění pro náš prospěch. Přesně tak. Děkuju za to. Děkuju za vaše odpovědi. Veřejné mínění. Přesně. Cítíte, vnímáte to správně už z toho názvu, toho PR. Přesně. Jsou to vztahy s veřejností, takže rozhodně to ovlivňují veřejné mínění. A je to tak. Já tady nebudu to dál rozmazávat, ale chtěla jsem, aby jsme společně se nad tím zamysleli a děkuju vám za to. A je to skutečně, já to nazvu tím jedním slovem, které zaznělo i v promu k téhle akci. A skutečně výsledkem a výsledný produkt PR oddělení nebo PR člověka je to, že vaše důvěryhodnost. To znamená to, že jste důvěryhodný partner pro vaše cílové publikum, je produktem PR oddělení. To, že přesně, že to působí na veřejné mínění a že tím ovlivňujete, to tak je a ještě se k tomu dál dostaneme. Ale já jsem chtěla hned na začátek, aby jsme měli všichni skvěle pochopené tři oddělení, která máme v každé naší firmě a pokud dělají svoji práci dobře, tak to prostě celé funguje. A když se vrátím k tomu prvnímu příkladu, tak si vemte, že pokud to PR, to povědomí, nebyla důvěryhodnost prostě k těm daným destinacím. Tady už nemusíme možná, jakože jestli byla důvěryhodná cestovní kancelář, bylo to ovlivněné tou situací jako takovou. Nicméně, pokud se k tomu postavíme tak, že budeme vytvářet dál to, že můžeme mít důvěru v daný produkt nebo službu, potom bude fungovat dobře i následná reklama, to, že to vykřičíte do světa a potom může fungovat i obchod. Dává to smysl zatím? Je všechno v pořádku? Určitě mlčení znamená souhlas. Takže já... Ano, Helena tady píše. Super. Dobře, já budu ráda, když já budu pokračovat dál a budu na konkrétních příkladech, což je asi úplně nejhodnotnější, půjdeme k jednotlivým dalším krokům. Takže tím jsme si osvětlili rozdíl mezi obchodem, marketingem a PR. Tak, co si představíme pod pojmem PR? Už jsme to tu nakousli. A je to skutečně budování a udržování vztahu s veřejností. Je to zároveň komunikační technika, ať chceme nebo ne, tak jsou tady terminály. Jeden terminál je naše cílová skupina, cílové publikum, na které my cílíme, komunikujeme. Ale to, co se mi hodně líbí a to, co na čem můžeme ten pojem ještě víc vysvětlit, že vlastně PR jsou také techniky na zvládání lidských emocí a jejich následných reakcí. Je to hodně o emocích a o tom, jak ty lidi, jakou emoci vnímají a co prožívají v souvislosti s tím, když vidějí naši značku, náš brand, následně reklamu, možná i obchodníka, cokoliv, co je s námi, co s námi souvisí. A když se podívám teď na to slovo emoce, které tam bylo zásadní v té definici, tak emoce je něco, co způsobuje pohyb. Je to z latinského slova motio, což znamená pohyb. A je to něco teda, je to proces nebo mechanismus mezi myšlenkou a činností.
A když půjdeme ještě dál, tak si uvědomíme to, že různě vysoké nebo nízké emoce jsou podnětem k různým reakcím nebo činnostem. To znamená, že my, když v těch lidech budeme vyvolávat nějakou hodně nízkou emoci, když si vzpomeneme na ten příklad cestovní kanceláře, tak tam byla emoce strach, tak ve strachu se nám bude hrozně špatně prodávat. Hrozně špatně bude fungovat i reklama. A my právě tím PR, tou komunikací a vytváření těch vztahů dostáváme lidi do vyšších emocí. Asi si nebudeme představovat, že vždycky, když naše cílové publikum uvidí naši značku nebo naší tvář, že bude skákat v nadšení, bylo by to super a dobrá, ale já myslím, že si můžeme spokojit, když se dostaneme na nějaký zájem, což je hodně dobrá emoce. Konzervatismus už je trošičku horší, ale když udržíme naše cílové publikum v mírném až ve vyšším zájmu, bude to super. Takže to jsou emoce a vztah k PR. No a když se podíváme na předpoklady pro úspěch PR, tak to, co je zásadní pro to, abyste byli v budování vztahu s vaším publikem úspěšní, je to, že máte hodnotné výsledky. Bez toho to prostě nepůjde. Musíme si stát za tím, že to, co odvádíme, naše produkty a služby, jsou prostě skvělé a přináší užitek. To je celé. Já neříkám, že musíte být úplně nejlepší na celém trhu. To není o tom, ale každý produkt, který je hodnotný, má svoje cílové publikum a pokud mu to přináší chtěný výsledek, tak je to hodnotný výsledek. Čili to je absolutní první předpoklad pro to, abyste byli úspěšní v PR. A co je další předpoklad, je to, že nikdy v PR nepoužíváme lži. A je to tak, už se to souvisí s tou první podmínkou, protože pokud máme hodnotné výsledky a stojíme si za tím, víme, že prostě přinášíme užitek našemu cílovému publiku, tak je to něco, co nás ani nenutí dělat kličky a možná někde říct polopravdu a tak. A z dlouhodobého hlediska prostě to nemůže fungovat. Takže to jsou dva základní předpoklady pro to, abychom budovali dobré vztahy. No a když se vrátíme k té definici PR, tak si vzpomínáte, že je to vybudovaná důvěra u naší cílové skupiny. Já věřím, že teď se podíváme na to slovo cílová skupina. Věřím, že jste všichni ve stavu, kdy je vám jasné, kdo na koho cílíte, máte ho vyspecifikovaného, ale já přesto se tady u toho tématu alespoň okrajově zastavím, protože s tím souvisí další věc, o kterou bych se s váma chtěla podělit. Když se vydefinujeme cílovou skupinu, tak je to nějaký typ veřejnosti. Čili je to nějaká skupina, na kterou my cílíme svoji komunikaci, svoji reklamu, svoji komunikaci, PR komunikaci, o které se budeme bavit později. Takže můžeme si říct, že jsou to lidé se společným zájmem nebo se společnou charakteristikou, lidé ze stejné sociální nebo profesní třídy. A když se podíváme na obrázky, podle obrázku se nám to ještě lépe může duplikovat, tak naší cílovou skupinu mohou být lékaři, mohou to být zemědělci. Jeden z našich klientů je firma, která poskytuje aplikační technologie a cílová skupina jsou právě zemědělci. Zemědělci zase můžeme dál dělit na rostlinnou výrobu, živočišnou výrobu a tak dál. Další typ, teenageři. Ono se od toho odvíjí i to, co následně budeme řešit a je to něco, jaké komunikační kanály budeme používat v návaznosti na tu cílovou skupinu jako takovou. Může to být rodina s dětmi, mohou to být sportovci, mohou to být myslivci a kdokoliv další. A to, proč jsem se tady nad tím
trošičku zastavila, je to, že bohužel právě cílové skupiny se týká ta největší chyba, kterou v PR aktivitách děláme. A ať chceme nebo ne, tak je to nevhodně zvolená cílová skupina nebo neporozumění té cílové skupině. Ono je to skutečně tak, že možná se to zdá být až jako lehce triviální tohleto, ale když se podíváte a možná si proběhnete někdy, jako jak kdo komunikuje chyby, ať už je to irelevantní sdělení nebo špatně napsaný text, těch chyb jako je strašně moc, ale dost často je vrchol toho ledovce skutečně to, že my nechápeme prostě tu naši cílovou skupinu. Prostě něco, je tam něco, kde trošičku střílíme vedle. Že pokud bychom zamířili a měli bychom jasné povědomí o tom, co je tam to, co, jaké jsou přání, jaké jsou trápení, kde přesně je ta cílová skupina, co máme komunikovat, tak tam je ten vrchol toho ledovce, že pak můžeme střílet vedle a to je to, co nám bere prostě ty body, které potřebujeme mít. A někdy mi klienti říkají, Zdenko, ale já vlastně ten můj produkt je úplně pro všechny. Já můžu oslovit úplně všechny. Jako super, ale je hrozně těžký potom tam vymýšlet nějakou strategii, protože úplně všichni mají úplně různé požadavky, různé cítění a různé trable a my hrozně špatně potom dokážeme uchopit to, jak budeme zvládat právě to PR a ten marketing a následně obchod. Čili to bych byla ráda, abyste možná, pokud někde něco nefunguje, abyste možná ještě líp tu svoji cílovou skupinu poznali a to, co na to funguje úplně nejlíp, je průzkum. Prostě se zeptejme to, co nevíme, s myšlenkou toho, co ta informace, kterou se dozvíme, co chceme, aby mi přinesla a jak já to použiju. Protože někdy probíhají průzkumy takové, že sice proběhne průzkum, ta asi máte možná všichni tu zkušenost, jaká je ochota v dnešní době odpovídat na průzkumy. Tak víme, že to není snadné, že v době informační přesycenosti urvat to pozornost je těžké. Čili když už tu energii do toho vložíme, tak by to mělo být dobře a chytře udělaný ten průzkum. No a teď se vrhneme na další věc a to je to, co je dalším klíčem k úspěchu při budování vztahu s vašimi zákazníky. A zase se vrátíme k tomu, že PR je komunikační technika a my tou komunikační technikou chceme vytvořit porozumění. My právě díky tomu, že chápeme naši cílovou skupinu, tak víme, co máme komunikovat, abychom vytvořili porozumění mezi námi a mezi tou naší cílovou skupinou. A díky tomu můžeme získávat loajalitu té cílové skupiny. No a teď už se přeneseme ke konkrétním a praktickým typům toho, kde, jak tu důvěru, jak si ji budovat. Už máme předpoklad toho, že máme hodnotné výsledky, což je předpoklad, nepoužíváme lži, máme naši cílovou skupinou správnou, známe ji. A teď už se přeneseme k praktickým věcem a to je něco, slíbila jsem vám 10 tipů, co komunikovat, abyste zvýšili svoji důvěryhodnost, protože jsme pořád u toho, že důvěryhodnost je výsledek vašeho PR, vaší PR komunikace. Já jsem záměrně vzala všechny příklady toho, abyste si to dokázali představit z našich firemních časopisů, čili je to, ta komunikace proběhla offlineovou formou, i když následně klienti většinou si překlápí ten obsah i do onlineu, na svůj web, do blogu, na sociální sítě a tak. Ale já jsem záměrně použila vlastně stránky z časopisů, které realizujeme pro naše klienty, aby to bylo co nejvíce uchopitelné pro vás. A projdeme si ty jednotlivé body.
Když budete komunikovat a prezentovat výsledky svojí práce, za kterou si stojíte, tak je to něco, co buduje vaši důvěryhodnost. Tady se podíváme na firmu Gumex, pryže, gumy vyřežeme, vysekáme. Přesně tady prezentujeme, jak vypadá výsledek práce. Společnost Xena, tady jsme prezentovali generální úklid a skvěle vypadá, a možná máte ty zkušenosti, když vidíte někde ten stav před a po. Chápu, že ne všechny produkty a služby jdou takhle vyjádřit, ale možná někoho z vás přesně tohle to může inspirovat. Jak to vypadá předtím, než tam přijdeme, a jak to vypadá potom, když odcházíme? Tohle to je přesně výsledek naší práce a je potřeba to vykřičet do světa, hele, tohle je výsledek naší práce, to jsme my. Firma Lightway, tubusové světlovody. Podívejte, takhle vypadá to, jak takhle bude vypadat vaše schodiště, když vám ho nasvítíme naším světlovodem. Je to něco, je to užitečná věc, která vám pomůže tam, kde nemůžete mít okna a chcete mít přirozené denní světlo, a takhle to přesně může vypadat. Tohle to je prezentace reálných výsledků, které my dosahujeme ve svých firmách, ve svém podnikání. To je bod číslo 1. Bod číslo 2. Určitě je fajn prezentovat svoji historii. To znamená, nejsme úplní nováčci. Jsme na trhu, tady vidíte jazyková škola Light. Oslavili jsme 18. narozeniny. Už oslavili další, tohle to je z časopisu někdy před možná 4 roky, nejsem si jistá. Ale vytáhla jsem to z toho, nebo se podíváme na firmu Jaso. Hele, v roce 91 jsme byli někde tady a teď už jsme v roce 2014. Tohle to máme za sebou a už jsme něco zvládli v naší firmě. Agroat, tady máme další časovou stopu, časovou osu toho. Od roku 95 jsme vyrostli a díky, že jste s náma, klienti. Zase odkomunikujeme pozitivní historii. Je to něco, co prostě dobře působí na to cílové publikum. Co rozhodně a co určitě všichni používáte a s čím máte jistě zkušenosti, je, že prezentujete dobré reference. Každá reference, která vám unikne, je škoda. Kdykoliv, kdy vám klient s nadšením zavolá nebo napíše, hele, bylo to skvělé, dodávka byla super, nevím, cokoliv, vaši technici byli perfektní nebo řidič, který k nám přijel, se zachoval skvěle. Jakákoliv reference je prostě střípek tomu, abyste tvořili obraz toho, že jste skvělá partie pro vaše klienty. A tady jsem připravila příklady zase. Jazyková škola Light a jejich Light Camp. Otiskli jsme tam přímo referenční dopisy jednotlivých děcek z toho Light Campu. Je to autentické. Dobře se komunikují reference i formou rozhovoru. Tam je to skvělé, kdy můžete nabídnout vlastně tomu svému klientovi, že představíte jak jeho firmu, tak i následně padne otázka, jak probíhá spolupráce s námi, jak jste se k nám dostali, jak vám pomáhá to, co pro vás děláme, to, co vám přinášíme. Je to oboustranné a dobře to funguje. Slyší na to dobře i ta druhá strana, protože je to forma prezentace její samotné. No a tady forma referencí cestovní kanceláře, i v katalogu komunikujeme reference a je to skvělé, když slyšíte z úst tady účastníků zájezdu, hele, zájezd proběhnul super. Delegát se nám věnoval a nikdy jsme tam nezůstali na holičkách, prostě bylo to fajn a můžeme jenom doporučit. Čili reference, a s těmi určitě všichni pracujeme, neměli bychom na ně zapomínat. Ono možná někdy namátkově ty reference použijeme. To, co může být další přidaná hodnota, pokud s nimi už pracujete, je to, že to začnete dělat systematicky. Že v podstatě to bude součástí vašich nějakých procesů, že po dodávce vašeho produktu, vaší služby, získáte zpětnou vazbu
a zároveň i referenci. Ne vždycky se to podaří, ale pokud to prostě začne fungovat nějakým způsobem systematicky v té firmě, tak je to něco, že vy postupně střádáte ty reference, které jsou vážně vaše plusové body a je dobré na nich pracovat. To, co je ještě další nadstavba referencí, jsou případové studie. Rozdíl mezi referencí a případovou studií je ten, že ta případovka je prostě více do hloubky. Rozhodně tam musí zaznít, jak to vypadalo předtím, než jste s námi začali spolupracovat, jaké jste řešili potíže, co jste, na čím jste přemýšleli, proč vám to dělalo potíže, jaká jste hledali řešení. Pak tam musí zaznít to, proč jste se rozhodli tak, jak jste rozhodli, proč jste zvolili takové řešení a co vám to přineslo. To, co je úžasné na případovce, na případových studiích, že jsou tam většinou konkrétní čísla a pokud už máme případovou studii, tak je to velmi, velmi hodnotná věc, která buduje vaši důvěryhodnost. Tohle to je zrovna případovka, kterou jsme prezentovali v rámci časopisu pro Print Partners Review a jednalo se o náklady v souvislosti se službou právě Print Partners Review. Oni ji potom samozřejmě prezentovali i na svém webu a je to velká hodnota pro vás. No a další jsme u pětky, dobrá komunikace. Celé je to o komunikaci, víte, říkali jsme si, že jsou tam pořád nějaké komunikační terminály. My jako dodavatelé firmy a naši zákazníci je ten druhý terminál, který to přijímá. No a my prostě chtě nechtě, my musíme zajistit to, aby ten druhý terminál to zkousnul a nějak nejlépe, co nejrychleji a nejlépe, ať na tím stráví co nejméně času. A je to tak, že já jsem to pojala tak, že ta dobrá komunikace znamená i to, jakým způsobem přenášíme to, co chceme komunikovat té cílovce. A jak to vypadá, ten přenos té myšlenky. A dala jsem vám tady příklad toho, jak může vypadat vizuál toho, když máme téma komunikace, to je ta první obálka. Druhá, jak může vypadat infografika pro jazykovku, kde chceme odkomunikovat zajímavá fakta o angličtině nebo zajímavosti a tak dál. A je to něco, co asi si dovedete představit, pokud by to byl jednolitý text a pokud je to odkomunikováno takto. Je to prostě stravitelné a my potřebujeme tu informaci přenést rychle a stravitelně. Čili to je jedna z věcí, pokud se zamýšlíte nad tím, jak přenést tu komunikaci, tak je důležité i ta forma. Tady je poslední, jak třeba hezky odkomunikovat danou osobnost, se kterou je rozhovor a vzbudit chuť prostě číst. Další věc, a ta na to navazuje, jsme pořád u vizuálu a další věc, která je hodně důležitá pro vás při budování vaší značky, vašeho brandu, je, abyste se prezentovali v rámci jednotného vizuálního stylu. Ta komunikace, se kterou se setká vaše cílové publikum, tak by měla mít prostě nějaký jednotný punc. Ať už jsou to vaše firemní barvy, vaše logo, to je jasné, vaše fonty, vůbec to, jak komunikujete, jakým vizuálem komunikujete, tak by to mělo být jednoduše učesané tak, že když si vezmete, kdybychom byli všichni Coca-Cola, tak stačí jenom ty barvy a to logo, ale nikdo z nás není Coca-Cola a bohužel nemáme tak jméno tak velké ještě, že tohle to nám pomůže k tomu, abychom ty lidi rychle zorientovali. Aby prostě pokud cokoliv oni od nás dostanou, tak bylo v jednotné grafice a měli, oni věděli, že jsme to my. To je pro nás hrozně důležité. Já jsem vám tady dala příklad toho, jak kde všady se to, ta vaše jednotnost, ten vizuál dá prezentovat. Nejsou tady polepy firemních aut, bannery a tak dál. Je to hrozně moc. Ale kdybychom měli jít do nějakých drobností, to, co vlastně myslím, že používá dneska každý z nás, tak já jsem tady použila záměrně nějaké naše třeba bannery,
mailingu nebo i komunikace na sociálních sítích může být ve vaší jednotné grafice. To, že se prezentujete v rámci jednotného stylu, rozhodně vám dává punc důvěryhodného partnera. A jste to vždycky vy, na tom to stojí a padá. To, že řeknete, že vy jste ta dobrá partie, a ta forma toho, že jste ti správní, může být i to, že porovnáte vaše, tady to jde nejlépe asi na produktech, i na službách někdy, ale že si porovnáte s podobnými produkty nebo službami. Někdy je to tenký led, nechám na vás, jak moc chcete nebo nechcete porovnávat, to tak prostě je. Nicméně, možná, když si vzpomenete ještě na tu první věc, kdy jsme prezentovali výsledky, tak tam bylo u firmy Xena takové to před a po. Jak to vypadá, než tam naběhne uklízecí četa a jak to vypadá, když odchází a všechno se třpití. Tak tady to je, jak odprezentujeme to, když je dobře odvedená práce od naší firmy. Vidíte ty skvěle vypnuté sítě, tak ta technologie je přesně použitá. A jak to vypadá, když to udělá někdo, kdo prostě není profesionál? A to může těm vašim zákazníkům také hodně pomoct v tom, aby se rozhodli, že vy jste pro ně ti správní. Jsme u osmičky. Důkazy vlastností, benefitů, produktů a služeb. A teď jsme u základní a mateřské školy Basic. Já jsem jí sem dala záměrně, i proto, abyste viděli, jak může vypadat vizuál pro školu nebo školku. Ať chceme nebo nechceme, tak my vlastně tím časopisem komunikujeme hlavně na rodiče, na tu cílovku. Ale i děti si tam prostě zalistují a i ten vizuál jsme tomu přizpůsobili. Je to prostě hravé, jsou tam ty děcka a tak dál. A když chceme prostě dokázat ty vlastnosti a benefity toho, že tahle škola je skvělá, tak jak nejlépe to můžeme udělat, že jsme tady na nástěnku nalepili přímo do toho časopisu to, co říkají sami děti s těmi jejich legračními chybami a prostě to řekli oni, prostě jak se jim tam líbí nebo nelíbí. A nás jako rodiče to možná pohladí a usmějeme se nad tím. No ale co nesmí chybět a co přidáme je to, že i ty rodiče jsou důležití. Čili to je hned ta druhá stránka, kdy vidíte, že tam komunikujeme i to očima rodičů, jak to vidí rodiče. Co to dítě, když ráno jde do školy, jak se cítí? Chce se mu tam, nechce se mu tam, těší se. A když přijde ze školy nebo ze školky, baví se o tom, je nadšený, nebo tam prožívá peklo, je tam prostě, jsou tam trable. Je to přesně ten důkaz toho, a je to napsané, je to dáno, co tam vlastně v té škole nebo školce ty děcka zažívají. A je to jak formou, je to jak z úst těch samotných dětí, to vidíte ta první stránka, tak z úst těch rodičů. A hned na to navazuje další, to, co čím to ještě úplně zapečetíte a jako zabetonujete to, že prostě vy jste ty skvělí, že vám to potvrdí ještě lídr z dané oblasti. Určitě každý z vás, možná to, vás to nenapadne teď na první dobrou, ale máte někoho, kdo je prostě kapacita, ať už je to kapacita, nevím, pokud je to zdravá výživa, kdo když něco řekne, tak je to prostě pravda, protože je to kapacita, ať je to úplně nějaká jiná oblast. Prostě když se vrátím, tak tady nám řeknou děcka, že se cítí skvěle, rodiče potvrdí, že fakt jako, když je tam odvážej a přivážej, že je to vždycky radost, že prostě to funguje super. A teď nám tady prorektor z univerzity z Pardubic ještě popovídá o tom, že to fakt funguje skvěle, tak to je úplně taková ten punc toho, prostě je to pravda, je to tak, to jsou prostě, tam můžu dát to svoje děcko.
Takže tak, a tady ještě jeden příklad z produktového katalogu, kdy paní doktorka Budvik komunikuje svoje celoživotní průzkumy, výzkumy v oblasti omega-3 mastných kyselin, jak fungují na zdraví, protože to byl katalog, který se týkal právě produktů omega-3 mastných kyselin. A jsme u desítky. Biznis je jedna věc, to, že žijeme v nějaké společnosti a že máme vytvářet nějaké, ještě možná se dívat na tu společnost a jak můžeme tomu pomoct, to je forma nějaké naší společenské odpovědnosti. Můžete to slýchat také jako CSR aktivity. Prostě je to něco, co děláme nad ten náš biznis a pomáháme dobrým věcem. To je něco, co prostě na to naše publikum působí také, ale tady v tom já bych chtěla říct, že vždycky funguje to, pokud je to něco, co můžete podpořit a co tak jako trochu cítíte srdcem, protože pokud podporujete něco, ale není vám to vlastní, tak ani ta komunikace toho potom vám nejde přes pusu. Prostě to tak je. Čili vyberte si něco, s čím vy můžete souznít a co můžete podpořit, a to potom i odkomunikujte dál. My to dost často v těch PR materiálech, v těch časopisech, to dost často komunikujeme, ať už formou nějakého rozhovoru tady pro Jaso Distributor, kteří podporují Vojtu se zdravotním handicapem, nebo tady jsem vybrala zase z časopisu pro Xenu, kde všery pomáhali. A ono, když si tohleto přečtete všechno, jaké máte výsledky, že to funguje, máte tam reference a ještě tam dodáte to, že vám není jedno, co se děje kolem vás, tak je to zase, tvoří to vás jako celek. Jste to vy jako firma, jste to vy a tohleto všechno je něco, co vám prostě dodává tu celistvost. A plus jsem tady přidala ještě výňatek z našeho webu a naše CSR aktivity. Čili to je 10 kousků toho, co můžete komunikovat, co přináší důvěru a jak teda budovat to vaše PR. No a ať chceme nebo nechceme, peníze hýbou světem a sice je skvělé budovat důvěru, mít skvělý marketing, ale ve finále prostě, co hraje tu důležitou roli, abychom mohli fungovat, existovat, platit naše hypotéky a obléct a uživit naše děti a všechny svoje potřeby, tak prostě peníze jednoduše potřebujeme. Ale to asi není tak převratná myšlenka, jako to, co tady s váma chci odkomunikovat v souvislosti s důvěrou. Protože jedna definice peněz je ta, že peníze jsou myšlenka podpořená důvěrou. A ty myšlenky, ve které lidé nemají důvěru, tak oni za to ani nejsou ochotní zaplatit. Prostě to tak je. Když se přeneseme do cestovní kanceláře a do roku 2015 a přistěhovalecké krize, ty lidi měli strach. Oni nevzali prostě tu svoji peněženku a nešli si zaplatit ten zájezd, protože prostě neměli důvěru v to, že se tam budou cítit fajn na tý dovolený. Prostě ty peníze nevydali. A v tom je to tak tvrdé, ta realita, že ty peníze fakt přicházejí tam, kde ta důvěryhodnost je. A tady ještě potvrzuje, nebo tak jako to, co ještě tvrdší, že veškerá nezdokumentovaná důvěra jsou vyhozené peníze. To se zase vrátím k tomu, kdy jsem říkala, kdybyste měli jenom ty reference začít systematicky schraňovat a kdyby to mělo být to jediné, co si z dnešního tady webináře odnesete a bylo by to co vám pomůže v tom, že jste důvěryhodnější pro svoje klienty, tak super. Prostě je to tak. Ono celé tady to PR není něco, že teď si luskneme prstem a začne to fungovat. Ono je to možná pro některé manažery jako tak neuchopitelné, protože
protože je to dlouhodobá věc. My na to musíme makat prostě dlouhodobě. Ale pro dlouhodobé přežití firmy je to absolutní nezbytnost, protože jen tak rychle za sebe vysypat nějakou reklamu, která za chvíli nebude fungovat. Víte, já nemám vůbec nic proti marketingu a reklamě. Prostě všichni to děláme a prostě musíme. To tak prostě je a dělejme to dobře. Jenom prostě makejme i na tom, že je to že makáme na té základové desce, aby fungovala i ta reklama. A pokud jako si vybudujeme to svoje jméno a budujeme ho dál, tak to pak funguje prostě jednoduše lépe. A to je celé. A teď už se přeneseme k předposlední části. A to je to, nemůžu vás připravit o to, že sice je hezké, že tady máme seznam toho, co všechno můžeme komunikovat, ale to, co je důležité, je, že jedna z definic PR je také, že je to dobrá práce, dobře zveřejněná. A je to tak, že pokud prostě budeme komunikovat všechno to, co jsme si tady řekli někde, kde ta vaše cílovka není, tak je nám to fakt houby platný. A já jsem si tady vybrala takový slogan, který se k tomu hodí, že v prázdném kostele žádnou duši nespasíš. Prostě to tak je. A prostě to zase souvisí s tou cílovou skupinou, že když se snažíme a někde něco nefunguje, podívejme se, jestli se snažíme a používáme ty správné kanály. A tak teďkon ještě v rychlosti proběhneme to, kudy můžeme vlastně pouštět tu komunikaci a kde jsou ty komunikační kanály, kde můžeme tu svoji cílovku zastihnout. Ne všechny se hodí na každého z vás, to je prostě pochopitelný, ale já jsem udělala takový rychlý průřez, abyste se mohli rychle zorientovat, kudy vlastně můžete ty jednotlivé body, prvky, kudy ty je můžete pouštět ven. Ať už jsou to forma PR článků, odborných článků, firemní prezentace, veřejné společenské akce, i vlastně to, že jsme součástí nějaké komunity, ať je to tady Helas, jakákoliv vaše profesní komunita, to, že se tam nějakým způsobem prezentujete, přesně, je to zase něco, kde vybudujete svoje jméno. Můžete tvořit vaše vlastní publikace, firemní, zaměstnanecké časopisy, protože ono, to PR, o kterém se tady bavíme, tak je důležité jak pro vás a pro vlastně venek, ale obrovsky to působí i dovnitř firmy, protože vy, abyste mohli růst, tak tomu potřebujete lidi a ty lidi potřebují být součástí nějaké skupiny, se kterou souzní. A oni potřebují vědět, že jsou prostě na tom místě, kde chtějí být. To je jednoduchý. Prostě to interní PR je totálně klíčové pro to, aby ta firma mohla růst. Případové studie, už jsme o nich mluvili, tiskové zprávy. Komunikujete možná někteří z vás i s novináři, výroční zprávy, sociální sítě, bez pochyby, webové stránky, to je jasné, webové stránky máme všichni, jenom s nima pracovat správně, forma sponsoringu, prezentace na konferencích. Možná najdete ještě mnohem víc, já jsem tady udělala jenom nějaký takový průřez. Ale to, co ještě bych chtěla zmínit a to, co možná máte teď ve svých hlavách, ve svých myšlenkách, je to, jestli víc makat na tom onlineu nebo víc na offlineu, co funguje, co nefunguje, co je, kde a co funguje. A s čím bych se s váma, nebo o co bych se chtěla podělit, je to, že ten jednou vytvořený obsah publikujte na všech komunikačních kanálech, kde se to vaše cílové publikum nachází. Není to o tom, že když prostě to jednou vyšlo v časopise, tak to nemůžu dát prostě na web nebo na Facebook. Opak je pravdou. Prostě když se nedostanu k někomu dveřmi, musím se tam dostat oknem. A to je celé. Prostě využívejte chytře všechny platformy a vytěžte z nich maximum, protože každá ta platforma má jiná specifika a funguje na nich úplně něco jiného. Když jsme tady u těch časopisů, tak je to tak, že oni možná vypadají trochu retro, ale to proč prostě volí ty naši klienti časopis, je proto, že my tam máme obrovský potenciál v udržení pozornosti toho cílového publika.
My jsme tam třeba na nějakých 25 minutách, což v onlineu prostě hrozně špatně zvládáme a v onlineu je hrozný přetlak. Ale prostě bez onlineu se neobejdeme, my ho musíme mít. Čili ten mix a ta kombinace těch jednotlivých věcí, to je ta síla, kterou vy můžete využít. A zase, abych nemluvila jenom do větru, tak jsem si tady připravila zase nějaké příklady od našich klientů. A jeden z těch příkladů je firmní časopis dobrodružství personalistiky pro firmu Performia, která se zabývá HR. A my jsme tam zveřejňovali článek pana Runoa. Ten článek samozřejmě je i na firemním blogu, dále je zveřejněný na firemním LinkedInu, na Facebooku a možná i někde ještě dál, co jsem ani nenašla. Ale prostě je to něco, kde prostě potom se to všechno zbíhá na ten web, kde jsou vaše konverzní nástroje a kde můžete prodat. A ještě jeden příklad. Firma Gumex. A opět článek, který vyšel, už to je nějaké, nevím, asi, nevím, možná rok, dva dozadu, byl o vzniku gumy jako takové, pryš a tak dál, jak to celé vzniklo. Ten článek má neuvěřitelnou čtenost, ale zase, pojďme se podívat, co s tím. My jsme vytvořili článek, respektive klient ve spolupráci s náma, protože ta odbornost je vždycky na vás. My jsme ti, kteří to celé učešou, upraví, dají tomu fazonu a tak dál, ale ty zdroje jsou dočasto u vás. Takže ten článek vyšel v časopise, potom je i na webu, potom je na Facebooku, je prezentovaný celý časopis v rámci publikační platformy Issue. A to, co je další přidaná hodnota, že ten jednou vytvořený obsah, tady to byla infografika, která byla v rámci toho časopisu, tak se používá dál. Oni vlastně s ní pracují, třeba tady vidíte hned ten první vlevo obrázek v rámci wall marketingu ve firmě, kdy prostě tu infografiku používají na svých pobočkách, na zdech, prostě nějakým způsobem orientují svoje zákazníky a zase je to nějaký punkt, zase vaše nějaká jednotnost. To, co máme my zkušenost, je to vůbec ten obsah dát dohromady a vytvořit. Ale když už je jednou vytvořený, využijte platformy, kde je vaše cílovka, kde můžete urvat jejich pozornost a kde prostě můžete vytěžit to, že jim na ně přenesete tu komunikaci, kterou potřebujete. Prostě dneska je to tak, že všichni potřebujeme tu pozornost a jde jenom o to, kdo to udělá lépe a chytřeji a tam, kde se má. A já jsem, ještě když jsme tady u toho Gumexu, tak jsme zrovna minulý týden s panem marketingovým ředitelem řešili to. Oni jsou jako velice pečliví v tom, že si vedou jasné a přesné statistiky, co se týká návštěvnosti webu. A vůbec tam měli vypracovanou perfektní prezentaci toho, co jim přináší časopis, co jim přináší obsah a publikování obsahu jako takového na webu. A s dovolením pana marketingového ředitele jsem si tady vytvořila graf, který manifestuje to, že oni vlastně z 95% toho obsahu, který je určený pro ten firemní časopis, tak se přelévá právě do onlineu na blog. A oni to mají ještě tak precizně udělané, že fakt tam pracují i s klíčovými slovy. To znamená, že je to tak, že co máte v tom printu, v tom časopisu, tak vám až tak nezáleží na tom, jestli tam máte klíčová slova nebo ne, protože to prostě vám tu návštěvnost neudělá. Ale pokud překlápíme ty věci potom do toho onlineu, tak můžete vlastně pracovat s těmi jednotlivými headliny těch článků a když to máte promakané, tak vlastně způsobíte tu návštěvnost toho webu na základě toho, že použijete ta správná klíčová slova. A oni fakt s tím pracují velmi precizně. A to, co se tam událo v průběhu roku, tady vidíte, v průběhu bylo to
Bylo to vlastně tady, jsme porovnávali rok 2019 a rok 2020. A ta otázka zněla, jak nám pomáhá ten obsah překlápěný z firemního časopisu na online. A já jsem tady vám dala procentuálně, abyste viděli, když si vezmeme, že v roce 2019 jsme byli na nějakých číslech, ještě se můžu s váma podělit o tom, že se jedná o návštěvnost v desítkách tisících řádově, jenom abyste si dovedli představit, tak tady jsme na 100%. A díky tomu, že se tam ten obsah začal zveřejňovat, tak ta organická návštěvnost webu se zvedla meziročně o 280% a 180% nárůst byl přímo, že ti návštěvníci přišli na ten jejich web z blogu. To znamená fakt reálně z těch článků jako takových. Čili to je jenom pro ilustraci, abyste si dokázali představit, jak to může vypadat v reálné firmě, v reálné situaci a tak. To, co musím říct, je to B k tomu. Prostě to stojí hodně času a energie. Je to tak. My vlastně třeba v tom Gumexu už pracujeme na nějakém 28. vydání, už vlastně ten časopis vydáváme od roku 2014 a ono se to nestane prostě, jak už jsem říkala, lousknutím prstů, ale prostě ta smysluplná a dlouhodobá práce zafunguje tak, že potom můžete skloubit jak ten offline, tak ten online. A Gumex není sám, jsou i další naši klienti, kteří fakt jako ten obsah, který zveřejňují na webu jako odborné články, jim dělá největší organickou návštěvnost. Organická je neplacená, čili ne z placených kampaní, organickou návštěvnost na webových stránkách. A to, že je hlavním zdrojem článku ten obsah vytvořený pro časopis, to je už jenom takový dovětek. No a prolétla jsem to rychle, já doufám, že jste to stihli, ale ještě se bych ráda udělala shrnutí toho, co jsem slibovala, že dneska zazní a zda zaznělo nebo ne. Řekli jsme si souvislosti mezi PR, marketingem a obchodem a to, že PR je základová deska pro to, aby mohl fungovat váš marketing a obchod. A ten název, jak konečně skoncovat s neefektivní reklamou, já jsem nechtěla tímhletím říct, děláte dobře nebo špatně reklamu. Já jsem chtěla celým tímhletím webinářem říct, pojďte se na to podívat i z tohohle úhlu pohledu. Pojďte se na to podívat, co můžete udělat pro to, abyste byli pro svoje zákazníky důvěryhodným partnerem. A rozhodně makejte dál na svém marketingu, na svém obchodu, ale pokud můžeme přidat alespoň jednu, dvě věci, které dneska jsem vám tady prezentovala, bude to super. Jak způsobit, aby vás vaši potenciální zákazníci vnímali jako správného partnera? No, je to vlastně všechno to, co jsme si říkali. Vy jste pro něj ten správný parťák ve chvíli, kdy oni vědí, že prostě máte za sebou hodnotné výsledky, musíte to k ním umět dostat, musíte najít ten správný kanál a potom můžete bojovat, respektive to už není boj s konkurencí, vy si jdete svojí vlastní cestou. Nejčastější chyba při budování vztahu se zákazníky. Podívejte se na to, co ta vaše cílovka, jak ji dobře znáte a jestli tam není něco, co by vám mohlo pomoct k tomu, abyste zacílili ještě líp, abyste udělali možná. Ono někdy to nejsou úplně obrovské změny, někdy to stačí fakt hrozně málo pro to, aby to vaše míření bylo přesnější a bylo funkční. To je celé. A jak urychlit proces přeměny potenciálního zákazníka ve stávajícího? No, pokud ten potenciální zákazník bude mít dostatečné množství důkazů toho, o tom, že jste vy ty správní parťáci, a že vy jste ten správný dodavatel, tak o to rychleji zafunguje i vaše reklama. To je celé.
A 10 tipů, jak se stát důvěryhodným partnerem, ty jsme si prošli taky. Jinak tahle ta prezentace bude opět, je v záznamu, takže kdyby vám něco uniklo, tak se můžete určitě ještě podívat na ní. To, co ještě jsem chtěla dát něco navíc, je to, že pokud byste měli chuť si na základě vlastně téhle prezentace si udělat i taková základní cvičení, která navazují na ty jednotlivé kroky, tak jsem připravila takový pracovní list k tomu, že bude ke stažení, potom vám Petra bude posílat odkaz na ten pracovní list, můžete si ho vypracovat, záleží na vás, jsou tam jednotlivé kroky, ale to už je na vás, ale pokud chcete mít nějaký konkrétní výsledek, tak to může být něco, co vám právě ten pracovní list přinese. To, co jsem vás ještě chtěla upozornit, že jsem v tenhle začátek tohohle měsíce vydávala náš další časopis a ještě blíže jsem tam rozebírala to, jaký je rozdíl mezi tou online a offline komunikací. Pokud by vás zajímalo tohle téma, tak je ke stažení na našem webu. Tady je adresa toho časopisu a je hned na třetí stránce tam porovnání toho, jak se cítí publikum a co dělá v onlineu, v offlineu. Možná pro vás zajímavé informace, zajímavá data, můžete se na to podívat. No a kdybyste ještě měli chuť se vzdělávat, tak si můžete stáhnout naše e-booky. Jeden je vyloženě češtinářský, možná se bude hodit i pro vaše děti, kterým nejde i interpunkce, čárky. Byli jsme v posledním roce někdy i učitelé, takže možná se to bude hodit, protože je to tam tak hezky shrnuté, jsou to největší češtinářské chytáky, takže si můžete stáhnout. A další e-book je Jak urvat pozornost na internetu. Tam je takové celkové shrnutí, jak pracovat na internetu s obsahem a tak. A to je za mě úplně všechno. Já bych vám ráda ještě jednou poděkovala. Jsem moc ráda, že jste vydrželi, vy, kteří jste vydrželi. Je mi líto, že vás nemůžu vidět, slyšet a do očí vám poděkovat, že jste se mnou prožili tady tu hodinku. A chtěla bych vám popřát hezké svátky, předvánoční čas, ať si ho užijete v klidu, ve zdraví a ještě jednou moc děkuju samozřejmě i Helasu, Heleně a vám všem, kteří jste mi umožnili tenhle webinář zorganizovat. A Josefe, vám děkuju, že jste to tak krásně uvedl. Děkuju moc, děkujeme. Já už se taky dostávám ke slovu těm díkům. Rozhodně nám naši posluchači a vlastně i diváci neodcházeli, byli tady celou dobu. Já jsem si vlastně říkal, jestli vy už se tak hezky loučíte, jestli ještě nemám přece jenom dát prostor, jestli by někdo neměl nějaký dotaz, ale bylo to skvělé. Já jsem si tady dělal poznámky a dokonce jsem se zastavil u bodu číslo 6, když jste měla to desatero a pak vlastně už jste mi na všechno odpověděla, takže já se ani nemusím ptát, protože jsem tam chtěl vlastně zmínit vztah mezi tím webem. Občas vidím značky, které mají skvěle vyladěné webové stránky a pak mají dole proklik právě třeba na sociální sítě a ty vidím, že jsou úplně mrtvé, že 3 měsíce tam nebyl žádný obsah, tak vlastně jsem si říkal, protože občas se stává, že někdo si nechá vypracovat ty stránky a pak dostane doporučení. No ale udělej si i tu sociální síť a pak už ten většinou klient nemá moc čas nebo koho, aby mu je spravoval. Takže jsem si říkal, jestli teda není lepší vůbec se na ty sociální sítě jako je tam nedávat. A nebo pak jste mi odpověděla krásně přelívat ten obsah, abych já jako uživatel měl pocit, že to, co vidím na tom webu, je také aktuální na té sociální síti. Přesný, ale vlastně tak. Na to jste všechno odpověděla, takže za mě třeba dokonalý, já jsem tady měl nějaké poznámky. A pak tady mám ještě takovou malou poznámku, nemusíme to teď vůbec probírat, ale vlastně, že si troufám si říct, to už si možná řekneme, až se všichni odpojí, že díky tomu desateru, jak jste nám to tady krásně popsala, tak já jsem si tady našel jeden vizuál, který je pár dní starý a já si troufám říct, že ten vás možná zvedl ze židle. Byl to takový vizuál, kde byla jedna injekční stříkačka. Tam bylo naprosto všechno špatně, tam bylo úplně všechno naopak, to, co vy jste říkala, takže který vizuál se opravdu nepovede. Tam by to chtělo vaši radu. Víte, tušíte, co to bylo? Na co mířím? Teď přemýšlím, Josefe, proběhlo to na sociálních sítích?
Proběhlo to úplně všude. Bylo to, týkalo se to očkování a byl to vizuál, který prostě všichni z něho byli v šoku, že tam bylo, tam ta důvěra nebyla příliš vybudována, kdo byl takový ten hromadný. Takže k tomu se, a tam jsem si říkal, že to všechno, co jste nám pověděla, tak vlastně tam bylo špatně. To bylo to, je tak to, vidíte, je to tak, jsou dobré a jsou i ty špatné příklady, ale chybama se člověk učí, prostě to tak je. Přesně tak. Vy jste nám popřála krásné Vánoce, já vám vypřiju také, ale někdo mi se tady přece jenom přihlásil. Eva, já tuším, ano, děkuju. Tak ano, také tušila, který ten vizuál asi všechny nás překvapil, který nás trošku možná i šokoval. Tak dovolte jménem podnikatelské platformy Helas, abychom vám moc poděkovali. Bylo to vlastně poslední letošní setkání v rámci těch online webinářů. I pro nás to bylo letos něco nového. Helena už to tady zhrnovala, kolik lidí nás sledovalo a kteří vlastně do všechno s námi v tom zůstal. Tak my budeme nejspíš pokračovat i v lednu. Moc nevíme, jak to bude všechno vypadat, ale evidentně asi i ty další týdny se budeme potkávat tady tou formou. Takže vám osobně a vaší firmě, vašim zaměstnancům všechno dobré do nového roku. Prožijte klidné Vánoce, i když samozřejmě asi tu práci máte pořád. Já vlastně kromě zdraví přeju i hodně práce. Takže věřím, že se zase brzo někdy uvidíme i nejenom takto tváří v tvář online, ale opravdu i naživo a že to bude velmi brzo. Takže mějte se moc hezky, pozdravujte do firmy a ještě jednou moc děkujeme. Naschledanou, díky. A samozřejmě moje poděkování také směřuje vám všem, kteří jste nás poslouchali. Jak tady krásně vlastně jsme si dneska povídali, tak jste snad díky nám a je tam vybudovaná vzájemná důvěra na těchto online webinářích, jak už řekla Zdeňka Šuchová, výkonná ředitelka společnosti Prospekta Česká republika. My za podnikatelskou platformu Helas vám přejeme krásné Vánoce, hodně štěstí, hodně klidu. Ještě tady jeden dotaz, nebo respektive jeden zkaz. Děkujeme za firmu Avian a přejeme krásné Vánoce a šťastný nový rok. Děkujeme. My vám ty klidné svátky přejeme úplně všem, hlavně ve zdraví, v klidu a doufám, že se všichni potkáme, ať už touto formou, anebo také naživo velmi brzo. Mějte se moc hezky. Naschledanou.